Dobrý den, my jsme dí, dí. dobrovolníci, kteří ve spolupráci s místem roznášejí dezinfekci. Mm -hmm. 1500 dobruských seniorů 65+, plus dostává v těchto dnech dezinfekci na ruce, kterou koupilo město Dobruška. Je v půlitrových plastových lahvích, které věnovala místní firma Kant, řádně označených, aby nedošlo k záměně s Reakce jsou velmi pozitivní. Řekla bych, že ty lidi jsou nadšený, že za nima i někdo jakoby přišel, protože jim asi chybí i trochu ten sociální kontakt. Prostě jako kolikrát se s náma i víc jako rozpovídají a myslím si, že jsou rádi za to, že takhle o ně někdo má zájem a starost. Dezinfekce informační letáky. Skauti jsou rozdělení do několika skupin. Jdou dům od domu. Přesně podle seznamu. To asi se stará dobře. Jak vždy se staralo město dobře. Já si myslím, že se stará dobře. Já nikam nechodím, k nákupně kupuje syn. Celkem město zajistilo tisíc litrů dezinfekce. Kromě bezplatné distribuce mezi seniory se používá i k dezinfikování na veřejných místech. Dezinfikujeme tím lavičky ve veřejných prostorech autobusové zastávky. Je to logisticky velmi náročné. Pokud by se k vám dezinfekce nedostala, zavolejte na mimořádnou linku města. Operátoři s vámi její dodání vyřeší.